Рано. Фетяці там приходять. Ну не диву, що там тепло. Каналізація. Ну, чесно. Tohle nebyl. Plyn máš pod zemí. No to jo, no. To je pravda, rabelosi. Vezou se venga. Pamatuješ si, jak jsi jezdil s tou holkou do Ostravy? Já jsem tam jezdil za holkou, já jsem tam jezdil se opít. Nelži. Kdybych hál, tak bych vám to řekl. Jo, ztratil jsem číslo, no protože jsem blbej. Čau do Majsku. Hele, tady na tý benzíně nemůžu streamovat, tam jsem byl minule a nějaká ženská mě udala. A to bylo v době koronaviru, že nemám respirátor na sobě. Třeba tam nebude. Však máš masku. Jo, ale ta kamera je hodně identická, hele. No tak do, tak natáčí se v Ústí, jenom já. No, dobře, tak lupič, který jde loupit banku nebo benzínu, tak bude držet ještě před sebou kameru a natáčet si to, ne? Tajný zčetal Zoro, přesně tak. Právě, vysvětlili to policajtu. No. Proč prostě jedni na pětikornáře nepoužiješ opačnou taktiku? Protože by to bylo jak s debilem. Oba dva bychom po sobě chtěli peníze, to by bylo. Proč? No, pustí mají horší, ale je to tak.
To by byl strop. A to, to by teda bylo, no. A to jeden by, by je opravdu měl. Ale já ne. Ahoj, Rozálie. Není pravda, Rottmajere. Záleží. To je prostě vy. To kolo nikdo neřídí. Tak je to. A co jiného chceš řešit? Já nevím. Tam mají kola na jinou technologii. Jo jo. Já jsem taky se snažil někdy řídit bez řídítek, ale to nejde. Buď a to musíš kolo mít pořádně připevněný, protože ty řídítka ti dělají tady to. Odborníci. A to dělám schválně, Spajku, abyste měli noční můry v Revoxu. A mě to ústí, tak pustí sám, protože se zastaví, tak už není. No, to je pravda. Čau, aby si. Cigareta. Jsi si nějaký odjet tam s těma smdejte. Respirátor. To je normální trolejbus. Ano, i dámku. Nemůžu natáčet okolí, jenom sebe. Míšak, já nemůžu natáčet ostatní, protože to je zákon, takže jenom sebe. Teď přemýšlím, jestli jedno nebo druhý. Borci, dám vám otázku. Jedna nebo dvě?
Ten napr, to by chtělo toho, to by chtělo anketu. Nebo? Buď a nebo. Nemáš mezi tím nic. Ne, já se neptám na počet holek. Tak pak jednu. Sázku jedna nebo dvě. Ne. Anketu. Tak nic, no. Tak dvě. Jako, bylo to nerozhodně, já bych řekl tak 50-50, takže... Na jednu se můžu říct, já se vůbec neptám na počet holek. Ahoj. Jary není lví srdce brci, to je nějaký jeho dvojník. I když to je natáčení u nich doma, tak on to není. Čus, Jardo, prosím tě, hodíš anketu, jestli jedničku nebo dvojíku? A je to kamarád z práce, který chodí k němu domů a natáčí se u nich doma. Protože ten jeho kamarád tam má nic na práci jinýho. Já to platím aj přes kartu, 18 korun to stojí. Můžeš 6 hodinu, pak se to strhne. Já se umím na Moradera, máme fotku. Dobrý den, pane. Ahoj, zdravím, ahoj, dobrý den. Máte jednu cigaretu, já jsem si našel vajíky, máte jednu cigaretu. No samozřejmě, a co říkáte na moji masku? Dobrý. Dobrý den. No. Tak jo. No jo. Jak vám to nefajčí? Ne, to je dobrý, já to zapálím, mám čím. Tak jo, děkuju moc. Jasný. Děkuju. Jo jo. Děkuji. Taky. Naschle. Ne. Jardo, už hodil tu anketu. Tento ten člověk, typil bych si, že byl na ubytovně. A nemám moc peněz, ale taky byl nějaký jednoduchý. Ano, děkuju. Tak vám řeknu, o co jde. Co jde z anketu? To vám řeknu až potom, co se to vyhodnotí. A klakne si hned, alebo až za chvilku. Byl slušný a jednoduchý, z ubytovny bych typl, že je. Pozdravil a tak dále. 50-50, to je na part, ale. Borci, hlasujte, rozhodující čas rozhodne. Asi to bude nerozhodně, to nemůže být. Musí být jeden hlas navíc. Ne, obchlas to. Jednoduchý jak medúza. To je úplně jedno, pokud ten člověk je slušnej, a tak to nevadí. Čau, zlatá revize. Ty mi čekáš na 20. Revize plynu a elektriky. Dobře se mám. Jenička je Savoy, kde pak samá voda. Aby se neřeklo, tak to rozhodnete vy, aby to nebylo na mě. Ne, oboje ne. Ne, já ne, rozhodne se podle ankety, ale tak uvidíme. Co je co, to vám neřeknu teď. To je právě to kouzlo. Je to secret. Já už to vím, co, proto jsem řekl jedničku dvojíku, chápeš, Dušane?
Neotočím to. No, seru s lidi, tady Nikola. Já. Pozdravíte mě, sledujte mě na Facebooku. Lidem. A mimo vás. Noby, to je Noby. A prostě máte rádi cigáni, máme rádi Česko. Noby, co tady děláš, Noby? A ty nemluv radši. Já ani nevím, co tady dělám. Marek, půz, to seš ty. Co? Ale tam jsou, počkej, já tam jsem taky. Nemáme. Na čem bys jelaš, na Twitchi? Máme. Super, Dany, dcera, jaj. Proč bych tě měl sledovat? Proč bych tě měl sledovat? Pa, mámu. More, Chasmirika, Morgani jsou tu. Chasmirikon, půjde do charandrát, hey. Tak tak se mi No, to jsem to. Co ta borci anketa? Držím hubu, tak necháme vykecat, když víš co, já už jsem kecal 4,5 hodiny. Aspoň si odpočinu. Já nikoho nelákám, Ládíku, víš jak. Máš buď možnost jedna, možnost dvě, vím to já teď. Možnost jedna je možnost jedna, možnost dvě, tak sazíte, ale nesazíte, hlasujte. Jednička vere. Borci, z té vyhraje jenom jedna. Dvojka vyhrála. Dvojka. Tak smůla, no. Protože jednička byl Pepe Lopez, dvojka je Benzína. To je smůla, no. Jo, fakt, přísám, tak bylo. První, na co jsem si vzpomněl ve městě, bylo Pepe Lopez, že bych mohl jít po dlouhé době. Říkal jsem, bude to jednička, dvojka, tak primárně, kam chodím, benzína. Proto jsem říkal jednička a už je to uzavřený, abych řekl Pepe Lopez. Znovu. Fakt jo, přísahám na svoji smrt na kohokoliv v Roboxu, že dvojka byla benzína, jednička Pepe Lopez. To bylo první věc, co mi napadla ve městě, že bych mohl jít po dlouhé době do Pepe. Jo, že za tu včerejší podporu velkou, ale bohužel vyhrál dvojka. Měl si to říct, to bylo na vás. Benzínu ne, prosím. Tak co mi myslet jinýho? Tak já budu teď přemýšlet a bude znovu hlasování. Já vím, jsem tam furt depeno, a tak co jinýho? Na benzíně si furt... Dobře, já vymyslím jiný. Ne, já nedělám finty, že pak to vyměním. Já, číslo platí, já nevím, na co hlasujete, jo. Tak já nevím, počkej, ale co vymyslím během minuty, počkej. Ne, já to právě dělám takhle tajně, borci, chápeš? Abyste nevěděli, jaký kam se půjde. Prostě random. To je nejlepší. Vlastně vesměs.
počkej, já přemýšlím. No dobře, počkej, ale dneska pondělí to ne, ale teprve brzo, takže jsem to nevyslel stejně. Balkon, ne, to balkon to bylo včera. Dobře, jedno z toho bude Pepe López. A to druhý vám neřeknu. Ale ještě nedělejte anketu, protože to musím vymyslet a musím dát pořadí a číslo. Win-win. Právě že nedefe. Tak je možnost jedy hlasování, určitě ne. Já to si udělám tajňačku, aby kam jsme šli, aby to vlastně bylo náhodně, rozumíš? A ne, že lidi vyberou, aby to bylo náhodně. Takže už to mám vybraný, můžeme. Jo, můžeme, tak dejte hlasování, jednička, dvojka. Nepřehodit, proč by to Vladíku přeházel, prosím tě, já jsem realista. Já nemám důvod to přeházet, mě to jedno kam půjdeme, rozumíš? Takže sázit, nebo teda záchvalice. To jsou sázky, to jsou normálně anketa. No mě to jedno kam půjdeme, rozumíš? Takže jak rozhodnete vy, random prostě. Jarda dal sásky. Jebe. No to je jedno, ti co sadí na nějaké číslo, tak to vyhrává. Jednička, dvojka. Pak se dá refund. No to je jedno, Jardo, však to může zrušit. Nejde přihodit body na možnost. Fintařiny, já nikdy se nefintařil. Tohle se mi líbí, aspoň zapojím publikum do interakce, to je paráda. Aspoň se hejbejte, škatulata, batulata, hejbejte se. Možnosti jsou dvě, borci. Už je to na stole, stačí vybrat. Nic po vás nechci, jenom hlasovat. Jedna, dva.
dejte si pozor, dejte si pozor na to zasvěte. Uvědomte si ještě, že jsem fintář. Nesměj se, protože už to tady čtu a je to docela špatně, no, tak... Asi tak, dobře, já se budu smát, ale pod maskou. Tak co, Marci? Hrála dvojka. Nebe, protest to není. Já jsem udělal fintu, že prostě jsem dal to samý na to stejný číslo, chápeš? No nic. Pepe López byla klasicky jednička. Nepodělal kalfiši. Já jsem dal dvakrát sebou jedničku Pepe López, protože já nejsem čurák. Já moc dobře vím, že vy si řeknete, jo, on je tak jednoduchý, že dá určitě teď Pepe López na dvojíku. Ne, já jsem dal skvěle to samý, protože vím, jak lidi fungujou. No, a vy mě zase, vy si myslíte, že mi máte přečtení o mě, ale já dělám finty, víš? Ne, nemám důvod tomu k němu kecávat. Zkrátka dvakrát po sobě se nám Pepe López na jedničku, protože jsem čekal, že to určitě nevyjde dvakrát po sobě. GG. 52 ku 62 konec. Tak hrálo KFC. KFC a pak balkónek. Paráda, borci. Vidíš to? Je to všechno random. Takový je život. Kalfiši, prosím tě, nejsem ty, který tvrdí, že mě sajpne v Krušovicích a pak tam ani není. Nejsem podělávač, Pepe López byl na jedničce, dvakrát po sobě. Jo. To, že vy jste si mysleli, že po druhý dám Pepe López na dvojíku, protože jsem blbej, jednoduchý, tak to bohužel. RNG. Pepe López, donejty, plesnivý kuřet, KFCčko. Já se utřu na malou. Já utřu do KFCčka kakat. Ano, si kakat do KFCčka, borci. Chci vidět, jaký to je. No to nie, ale mají... Já se nám to tady to.
kakat. Ale já... Proč se nejdeš kakat domů? Proč doma nemůžu? A jo. Kalfiš, já fakt jsem podělávač. Na obou dvou anketách byla na jedničce Pepe López. Ty už si uvědomte, že já jsem fintař, chápeš? Já moc dobře vím, jak pracuje lidský mozek. Já vím, že vy si budete myslet, že já už teda na dvojku. Abyste vydali se jedničku. Jak to vysvětlím, jak to funguje? To je takzvané Ponziho schéma. Vy si myslíte, že já po druhý dám jiný číslo, protože vy si myslíte, že já jsem tak blbý, že vy učím budete teď dávat jedničku. Kvůli Pepe López. Já jsem to nechal ty na to samým, rozumíš? Tak když hraješ kámen, nůžky, papír, když dáš po sobě kámen dvakrát, tak většinou ten druhý hodí třeba nůžky, chápeš? Rozumíš tu fintu? To se dělá i u kámen, nůžky, papír. Já třeba když hraju kámen, nůžky, papír, tak třeba kámen, kámen, kámen a pak papír. Až na po čtvrtý. Já tě prokoukl, Belusi. No z Kofusane je možný, že jste tam dali anketu na jedničku, no. Ty dáváš vždycky kámen, prostě kámen, takže já to je vždy papír. No. Jdeme se první vykladit a koupím co do karty. Čeká něco malýho, ne velký, nějaký menu, prostě něco malýho. Zajímavý, jak ten lidský ale mozek funguje, viď? jak člověk chce někoho obalomutit a ošálit, ale ve skutečnosti jsem si musel třeba dva korky před tím člověkem. Já jsem vám říkal jedničku. A nebo třeba nechtěli lidi, abych šel do Pepe López. Proto dali dvojku. To je taky druhá teorie. Třeba vůbec nechtěli, abych tam šel. Ahoj, Natyše. No, dělej dobře. No, ale jo. Bramborová kaše z KFCčka. To bude fálejch na blito. Však to určitě z prášku, ta kaše. To je, prosím tě, to je kaše z prášku. Ale je dobrá. No, to nevím, no. Jdu si vykakat do KFC. Ať ho můžu kakat? Nemůžeš. Tak jo. Nemají záchody na ko, tady fustí, ne. Mám 5%, borci. Nemůže to být 50 a 50, vždycky bude jeden, dva hlasy prostě, jakoby, že jo. Jasně, když si tam jdeš něco koupit, tak musíš se nechat. No. Přesně tak. Víc bych to neřekl. Čus. Ne, báze vypadá. Ticho, Jeričku. Ještě něco
morfická rezonance, když si myšlenka objeví prostoru, kolik teda můj mozek si přijme, co? Jaká kvantová fyzika, prosím tě. Kvantová fyzika vůbec ani mozku. Teď jsem to chvíli napsal. Já jsem zůstný. Ty chceš kakát? Tak a takhle nějak to vypadá, když jde Áďa kakát na to kátečka. Jo, sorry, I'm back. Ale já jsem nekadil, borci, to jsem dělal schválně pro efekt, kvůli Davidovi. Já jsem to nekadil. Jo, dobrý, no, na močení ruce rovná se umyl. Je, normálně to bylo streamu, to je tak hardcore. Jo, tady mídlo, jo.
masu koupil, má je to, je tam to. Já rýži, proč se rýži půjde? Tady nemá žádnou rýži. Rýže z Bajsgre. California Summer, rýžová nabídka. Aha, mají tady rýžovou nabídku. Nedělej to, Texas Grander Classic. Geodefe. Mají tady rýžový nabídky, nějaký rýže z Bajs, Grander, teriyaki menu. Co to je? Co mám dát? Bramborový. To je pro lidi v dietě. Jo, to je to ne. Grand Texas. Jestli Orange Sun pod bramborovou kaši, už mu to píšeš tady i dámku po desátý minimálně. Já ti na kaši kašu upřímně. Nesí z kaši, jako, kde máš tu kaši, ukaž mi to. Burgery. Kde máš tu kaši, tady máš rýžovou nabídku, jo. Sestav si svůj kyblík, který máš, zpět. Jo, taky zase to klikám po druhý už. Kyblíky, kde máš tu kaši, já ji tady nevidím. To podle mě máte jenom v Hradci Králové, to tady není ani. Přílohy. Kyblík bramborových lupinků tady je akorát, tak maximálně. Jak mluvím, já nejsem nevrlej, ale když ti říkám, že tady není bramborová kaše, tady není. Vy tady měli v hlavní nabídce. Usí divný. Ti říkám, že to máte jenom v Hradci. Bramborovou kaši. Řekni, že chceš sakra kaši. Řekni, vlastně si ji dávám, ale tady není kaše. Prosím, taky nemaj. Podle mě si to vytvořili, vymysleli, prosím tě. A tady byla rychlovka. A děkuji. Já měl většinou kaši, ale prosím vás, borci, tady kaše není. Já jsem na to koukal. Je. No, tak tam je, no. Tak v příloze jsem byl slepej a neviděl jsem. Viděl jsem tam jenom koleslav, bramburový lupinky a hranolky. A cibulový kroužky. Ale samozřejmě... Tam je. Je tam imaginárně, takzvaně. Není tam vůbec, prosím tě, bramborová kaše v kartečku, jsi se zbláznil, ne? To už tam rovnou můžu pořádat český jídla, nemá je prodávat. Zár? Já jsem si tady dal Texas Grander, jo? Za 120 korun. Ten je dobrý, co si piješ? Čavirko. Čus. Dobrou chuť. Dík. Dva šejky, jo.
jsem budou hujmrty. Čep, nechci jíst pořád burgery, vydá si burgery. No. Protože tam nebylo tam jiný jídlo. Pizza asi jo, za pizzu dáš 200 pary, ale máš odejmeš čtverečku třeba. Pizza nejlepší poměr cena výkon. Právě že to je těsto, těsto tě nasytí, jo. Čau, trpíku. Dobře, Satoši, ale burger taky nenajíš. Burger sníš a zase nemáš hlad. Kde máš tyka? Kávče jste mi vybrali vy, já jsem do kávčečka nechtěl jít. No, kebab taky vlastně, ano. Když si koupíš velký durum, za 140 korun třeba, a žijíš to, tak třeba půl dne nechceš jíst, to tě nasytí, jo. Úplně lepší je kebab. Ne, my jsme hlasovali pro náhodné číslo. Ano, a náhoda je nejlepší. Patří tam syrová cibule? Asi jo. A tady to není maso, to je strips tom velký. Čau blesku. To je sas grandr. Velká sezóna houska v sobě skrývá čerstvý ručně obalovaný kus kuřete. Připou slaninu si dvě omáčky cestou barbecue a jenom majonézu. To žnutí sýr, čedar, lahoda. No čedar jsem tam teda neviděl. Navíc Satoši, navíc ten burger byl nějak rychle udělaný. Podle mě ho tam už neměl objednaný předtím. Akorát se ho nevzal. Tam vůbec čedar teda tady tom nebyl. Cukí to není, ale není tam žádný čedar. Necítím tam sýr. Že jo, Tomiku? Já tam normálně mám syrový ingredience a přijde mi, že ten burger je napůl studený. Karma za každý, jak to myslíš, Michale? My nemůžeme porovnávat burger z nějakého stánku a burger, který se prodává v KFCčko. Proč ne? Ha.
Mekáč. Jo, Mekáč za prvý prodražil. A na něm už mi nepřijde dobrý Mekáč, no. Hranolky tam mají dobrý. Jinak Mekáč není moc dobrý už, no. Nejlepší je KFC a Burger King. Burger King ty chili cheese nuggets a v KFCčku ten wrap. Mac and roll. Já měl monstra špagety. No borci, tak asi jedem domů, no už. Kolik je? Bude 8 hodin. KFC jsou nejlepší stripsy. Znovu čísla. Čau, kouňáku. Tady je problém v tom, že já kdybych udělal anketu, tak stejně je problém, že já nemám co jiného vymyslet. Jo, Savoy, ten má až jako 10 a tu dítě pondělí, tam nikdo nebude. Ty jsi v Moňáku? Jsi pro tebe Van Helsing, kde jsi pro mě maska, co to je, co by to bylo, to jsem já, že co to je, jak je to, že co to je, co by to bylo, jsem to já, ne? Že co to je, chápeš to? To byl burger za 120, jenom za 120. Já si myslím, že to je celá přepál cena za to takový burger. Myslím si, že máš tam bůlku, jeden velký strips a vlastně salát. Nebo zeleninu. To jako za 120 korun, teda kámo. Majonézu, no. Ten KFCčko, to je docela drahý, upřímně, budu kecat. Nejlepší je tam ten Texas Grander, ten stojí 150, ale nažereš si jak nic. Nic, podám asi domů, borci. Podám asi domů už, kurde, kolik je hodin už. Streamu 5,5. Grander je můj nejoblíbenější z KFCčku. Ústecká nádražka, jíst Pepe Lopez. A co na nádraží? My tady Treňák v Praze na nádraží, tam máš restaurace. Na tady nádraží nic není. Tam máš okrát bagetery naproti. Dáme Zenger, kebab na klíše je dobrý. Jídlo z restaurace bude jako dražší, musíš zaplatit si ceny náklady kuchaře. No jasně no. Do Krušovic nemůžu, tam jsou chlapi, který mě vyhodějí. Čau Vašku. Já už nechci jít, borci, já jsem nafoukl jak balón. Přemýšlím. Sýrové trio. Tady není co dělat v pondělí, rozumíš? Ten náprd, kurde. Kyblík 30 stripsů na čas, Golfiš, ty by si furt chtěl dělat sásky normálně. Ty radši za mnou přijeď a ukaž se a pak budeme to diskutovat. Proč jsem pod streamem napsaný jako top donátor?
Tak to bylo dobrý. Jsem z kola 2 XP pro PS. Čus. To jsou vždycky otázky. Benzína. Ale to je divný. Čus. A že se vždycky ptám ty samý lidi, jakoby, tím jako nechci urážet, ale vždycky se ptají jenom tady ty lidi, chápeš? Nikdy se neptá. Bude nová kategorie pod streamem Top Somrátor. To nechápu, Míro. Jak Top Somrátor? Co to má znamenat? Nemachruj. Jo, machruje lagere. Právě že naopak. Mi to přijde strašně takový jako divný se ptát jakože. Ale já říkám, že se ptají tady ty lidi. Kdo se ptá. Takže Grupix bude osabiné. Kde se tady koupit zlobrkoiny? Já přemýšlím, víš, nechceš zase někdy zahrát basket? Jo, ale já jsem sobě měl flašku Já jsem měl sobě flašku Morgana, proto jsem tam běhal jak ten. Jak Zoidberg. Ale ano, správně. Zobrcoin bych si zakoupil, lepší je Bitcoin. Content je Pepe Lopez. Já vím, no není to moc content, je to ohraný a tam ta obsluha už nestojí za nic, je tam ukrát ta vendulka. Nehrál alko, dneska má Jiri 0,38 promile, Pepe Lopez je nejlepší content jakože. Jaký je tam content, tam sedu na pivo. No bavíme, tak David chodí do práce, myslím, a občas jsem jde na stream, bavíme. Já s nikým nechodím takhle ven, sám, je to nejlepší, nikomu nevěřím. Běž na benzínu. Já mám tě zklásnou, Pepe sračka. Jo, to je tak. Máme v Ústí Lidl, teď máme dva Lidly a teď se staví třetí dokonce v Krásňáku. Normálně budeme tady mít třikrát Lidl, chápeš? Pustí nad Labem. Přes celou obrazovku. Vzhledem k tomu, že se mi nechce ani speed test, je tam asi hledání min. Jdi na benzínu s tou maskou, udělíš, že chceš jí krás. To jsou normálně, to jsou nápady. Dej si Costa Coffee, sojové biora v cappuccino. Na benzíně, jo. Burger byl Pepe dožere s krem pečená tacos, tortilla, salsa, de casa za 89 korun. Víš, co se to šije, víš, co přinesou? Přinesou dva plátky, který jsem do 5 minut, ani ne. Čau. Nazar, čus. Jarinko Brahlida známost, kde je tu žena? Přesně tak, borci. Je tady nějaká ženská, co je třeba sama. A chtěla by pohledního muže krásného, který má, tady ovládá celý TikTok český scény. Plus je tam nabídka, že dostanete TikTok účet, který už má 1000 followerů. Lví srdce. Já? Jo, na chvilky, ne, pouze ženy. Nevím, borci, ne, já tady půjdu, já už tady třeba tak 15 minut. No nic. Stejně dvakrát jste Pepe Lopez netrefili, takže se jde, já nevím, domů asi. Jde se na malinovku domů. Jo, nepotřebuji, stačí Miky, někdo, kdo mi nevyrábí hubu jak lidice, prostě ujela ruka z čili. Burrito mají za 215, ale já nechci už jíst, Satoši, já jsem teď měl burger.
Já už chci jíst. Jo, víš jak, kámo. Já nechci furt jíst, nikde. Já nevím, asi normálně. Dneska se fustí očista, že máš masku, real očista. Pro příště. Pepe Lopez se drají Satoši. Lepší dneska, není pravda, ty nevíš, co tam oni mají za... Oni, hele, ty nevíš, co oni tam mají normálně za to, za... Jakou porci ti přinesou. To je strašně malá porce, Pepe Lopez. Já rád piju minerálky normálně. Za kuchaře, jen to řekni. Kuchař ne, vaří tam dobře, ale strašně malý porce. Strašně malý porce proti té ceně. Já dneska nechci být tvrdý, ostravský zmrde. Koupil jsem si proteinový chleba, jsem dobrý. A monster. Mineralka v příchutí Krušovic, sávoj šup. A kebab. Šoty, jak jako šoty, jako alkohol. Pepe Lopez, drahej, a vodka tam je za 90-80 korun. Záleží, oni tam mají levný i drahý vodky. Pepe Lopez je jedna kvalitní restaurace tady, jedna z těch kvalitních restaurací, a mají tam třeba vodky za 400, jo. Už jsme to pili minulý rok, že jo. No budeš muset udělat nějaký bordel, anebo ostudu a bude content. Dneska ne. Já nechci dělat jenom ostudu, furt nás tady na fustí a dělat bordel. Babičina vodka. Já... Apu je cesta. Nevím, že bohužel Apu se přestěhoval do Mostu, takže rip. Není co dělat, borci, není co dělat. A ono je docela chladno venku už. Čau, pospo. Já nechci sedlit jídlo. Haló. Čau. Vladuškový. Tak kde vyndalo... A bude... Já nechci jíst, haló. Haló, Marci, vy mi furt nabízíte jídlo, já jsem teď měl burger. Čau, párečku. Chápete to? Vy mi furt nabízíte jídlo, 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 jídlo. Hele, už jeli policajti a řeší nějaký děcka. No, radši to nebudu natáčet. A oni tam stáli benga, tamhle přes, pod fórem, a viděli, a už je řeší, no to ty vole. Oni to nebudu radši natáčet, ale no, radši to rychle natáčím, ale. Z dálky. A už je hrotě, chápe. Protože já vám vysvětlím, o co tady šlo. Benga stáli pod fórem, ne, auto normálně policejní. A děcka vyšli z fóra a rychle běželi, ne. No tak se, za nima rozjeli a teď je chytli, zastavili je. Rachy to rychle zatočí. Ale ne, tak ukazují materiál, že ho nikdo nevíš. Já nevím, jestli policajti mají u sebe kameru. Tak jdeme na pivo, dneska jsem potkal bez nějakého si odběra v Afi na vozíčku. Počkej, nejde takový ten, jak má oko jednou sem a druhý kam jdeš? Pepos, ne? A takový ten... Hej, nevím. Je plešatej. Ale nějaká ženská ho musela... Jo, tak to je on. Ne, ten ne. No to je on, jestli nějaká ženská musela tlačit. Jestli je grupy z Pardubic? Není. Tak nevím, jinýho homeless neznám odbírat, to je na vozíku. To mě zajímalo, co tam řešej. Policajti. Pepu z bytu, no. Však to byl jeden z těch víc známých, ale já nevím, jak se říká. Já neznám Group Life odbejera nějakého týpka, co jezdí na vozíku ještě. Známější. Tam není, ne, žádnej.
Dědeček Hříbeček je Feldenku. On měl něco z nohou, ne že by byl postižák. Aha, nebyl to Pedro, Pedro, likvidátor, E.T. Nevím. V Afi bych řekl jen Pardubák. No tak jasně, že jo, tak v Pardubicích. Jeden z nich. Možná to byl Pedro, jestli byl takový zarostlý, jak to byl Pedro. Pedro tu není, vole. Pedro bonbon. Smrděl jak hovno, no to zase. Zmajšter ne, tady je, no. Marci, já bych vám to natočil, ale to, já to nesmím dokumentovat tady to. Něco tam řešej. Můžeš, nemůžu. Jo, Pedro, ambasádor Škodovky a Harley Davidson. Proč bys nemohl? Jedeme na jedno 3 litr pivo a dom. 3 litr pivo a dost. Na vteřinku. No, radši ne. Vzhledem k tomu, že ty kluci jsou ještě nezletilí, tak radši ne. Ale nechtěl po mně cígo, takže dobrý. A byl bez reálný ten člověk. Tři litr to máš taky ten daní. Já bych tady neseděl, borci, ale já tady teď mám to, koukám, co se tam děje, víš. Je tam 5 kluků a 3 policajti a oni se s nima baví. Že se tam řeší tam. Jo, však jsem ho skopl z toho vozíku na přechodu. Přece bych nekopal do ducha. Něco ukradli, pokud běželi. Oni běželi z fóra a z ničeho nic se po nich za nima rozdělili policajti. Tak já nevím. Zvon jak psán doma. To je věc, viď? Čorky. Na stop na 50%. Měl by se z Pardubicí zase zastavit, máš tu hodně věrný diváku. Jo, já si to vážím, ale Pardubice jsou docela zajíška od tůstí, víš jak. V Hradci taky, v Hradci, no, tam podle mě bude jenom jeden člověk, jej dámku v Hradci. HK, nevím ještě Ládíku přesně, čus. Proč chcete každý den hroty? Čau, Klipič. Kamo, dej to z hlavy, se ti odskrýjí palice. Už se mi tam trošku, no, je to dobrý nápad, tak se dám takhle na vlasy. Chceme obdivování policie České republiky konečně. Už jsme nostalgie Pepe, a to nebude už nostalgie jako dřív Twitchi. To je nuda tam, tam si sednu, oni mi tam dají za 50 Kč 0,4 jo, pivo. Budvara, ještě je zima venku, jo. No se zapnu, protože fakt je zima. Budu tam sedět tak křen, jo, a co? Hroty jsou drama a lidi chtějí vidět na streamu drama. Já vím, ale drama ne je takový, že rozbijím něco, rozumíš? Protože pak to jde proti mně. Hroty se můžou dít i mezi lidma normálně, ale takhle třeba, že něco rozbíjení furt. Jenže se mnou se nikdo nehrotí v realitě, všichni se mě bojí. Vím, čo vzadu. Čbánek si dáme tam, třeba těch policajtům auto. Jsou tam sexy babči a točí 3 litry piva. Ne. Savoj, tam nikdo nebude, halo, Savoj, teď je pondělí. Hele, jsme v pohodě a půl teď dělá v Mostě. Údajně. Ne, no, Krušovice, Radegast, pivo, Gambrinus. Mojžíš rozhodl s myslíma feťákama, to bude content. Víš co, borci, vy si musíte vědomit, že je pondělí. Jo.
musíme si uvědomit, borci, že je pondělí a plno lidí chodí do školy, do práce a tak. Takže i když já třeba tady bych seděl do půlnoci, tak ostatní jakoby na mě nemají čas, aby se mohli něco dělat. Musíš v tom hotelu, co jsi vymyslel. No, ten hotel vypadal jak největší joke, no. Můj díři, tak se jdeme vylejt na benzínu, třeba přijde písnička. Proto jsem říkal, Jardo, proč na benzínu, však tam si můžu dát ty kafe a pokytat s váma. Já vám čekám, jak to skončí, jako já to nechci natáčet, ale budu vám to říkat, jak to tam, jak to chodí. Teď něco kontrolovali. Kluci tam furt stojí, Benga něco tam řešej. Matěvi fintařil dávno někde z hajzlu mostali mostu, ale prdla, jestli on tam dělá, podle mě. Je zima, no, good place. Já ještě děkuju moc tomu člověku, co jim připomněl, jdu pro bundu, myslím, že to byl restaurant. Protože kdybych teď měl bundu, tak už jsem dávno doma. Takže děkuju. Můžu na benzínu, tam je taky fajn, no však jasný. Ale můj sen, já nevím, já nemám sny, ale rád bych se podíval do severního Irska. Aspoň třeba na týden. Tak teda mi placetku na zahřátí. Mělník projížděl, Satoši, ale nebyl jsem tam nikdy přímo. To jsem byl já nemáš záleč, hezký pěkně. Dublin, severní Irsko prostě, no. Co bych tam dělal, borci severní Irsku? Chtěl bych se tam podívat tu přírodu, jo, třeba jeden den streamovat přírodu, druhý den prostě do irského pubu, přímo irský pub originální, že jo, tam a jenom originální. Jo, tam s těma Irama tancovat ty jejich tanečky, to prostě byly kule, že jo. Čau, Tardo. Proč jsem do Rumunska? A byli tam na ní severní Irsko, proto říkám do severní Irsko. Ale to je jedno, že to patří Británii a tam jde o to, že tam budou brikulosáci, rozumíš? Irové podle mě taky chlastají, od toho, že jsou to brikulosáci. Někdo v kuchyni poblil varnou deska. Proč severní a ne normální? To je jedno, jestli normální nebo severní, ne. Irsko jako Irsko prostě. Pivo tam mají Guinness a jsou to Irové, no tak to je to samý. Zadržuje peníze PayPal, ověření musíš mít. Irové jsou v Irsku, severní Irsku žijou Britové. Belfast je severní Irsko a jinak Dublin, hlavní město Irska. Hej, nalevo je, ale prdel. Pojedeš pozřít na ten Oktoberfest? No, já bych tam klidně jel, ale já nevím, co bych tam dělal. A sám ještě k tomu. Jirko, vlastně dáme nějaký kvíz o tobě. A ty najdu to ověření. Já už nevím, já si to nepamatuju. Budou chtít poslat asi občanku nebo něco takového, pokud to nemáš ověření. Oktoberfest je od 17. září do 3. října. Jo, už se to blíží, no, konec. Jsem akorát viděl dneska... Už zase hročí ty policajti. Oni je pustili, ty policajti. A zase se otočili, ale i za nima. Irsko a severní Irsko jsou dva různý státy, akorát na stejném ostrově. Za dva týdny je konec. Já to asi nestíhám za to, že tam je to na ten Oktoberfest. Já nevím, jak bych se tam dopravil a hlavně kde bych tam byl, protože když to tak Oktoberfest, tam to musí zažít aspoň jeden den. Ale viděl jsem na TikToku nějaký video, jak to normálně naráželi sud, no, piva. Pronajmeš letadlo, a to já bych se tam jako dopravil normálně vlakem, víš, z Prahy. Jo, tam jezdí RegioJet, jo, myslím. Co máš za masku? To jsem koupil Vietnamců. Irsko jsem projel autem celý, kromě toho severního. To končí 3. října, já budu v Mnichově 4. No tak to jsme v Rici, no, Satoši. Podáš jak datel, no to snad, to snad ne, tyjo, to nemyslíš vážně.
Tady jsme tak už 40 minut tady na stejném místě a přemýšlíme, co budeme dělat, borci. Jo, sedím tady od 8 už, takže už půl hodiny, ty vole. Ne, Pepe Lopez fakt ne, je zima, borci venku. Brikule, vole, brikule jsou každý druhý den. Měl tu samou masku na kleši. Ale prdla, nemohu koupit tu samou masku, však to je tam, co prosím tě. We'll see that is the way, dneska klid. Jak Oktoberfest, cena za litr piva se budou pohybovat od 12 až 13 800 eura, to je přes 300. Já vím, já jsem četl to. A ty toku jsou teď videa z Oktoberfestu, ale tam psali, že pivo za 14 euro, no. Je to tuplák, ale je to originální německý pivo, víš jak, Satoši, já nevím, no. Takže víš co, když máš litrový pivo za 300, tak si dáš 3 piva maximálně, to ti vyjde na litr, ne? Ale jsi opilej, podle mě už. Korun za půl litra a chutnalo by ti to míň jak Krušovice. A to je ono, zase to je pravda. To je pravda. Ale tam jde o ten zážitek, si myslím, víš co, ten Oktoberfest, že tam prostě nosí ti pivo v těch tuplákách a teď ty Milani, ty Hanzové tam jsou, že jo. Čau, Daniri. Akorát víš co se to, že by mě zajímalo, kolik stojí ta stupenka na ten Oktoberfest, protože normálně tam musíš, že jo, zaplatit jaký stupenku. Koupit tuplák s někým na půl. No jedině, tam čipuju tak minimálně po 10 litrech. Dneska jsem tě s kámošem pozdravil u Korza. Jo, je to možný, no. Jdeme na 3 litry do Pepe, ne? Ne. Na 3 litry je strašná zima. Ta stupenka určitě bude stát tak dvojku. Prostě to je jasný. Víš co, ty Oktoberfest je pro ně... Můžeš jít dovnitř. Oktoberfest je pro Němce, že jo, ty mají peněz jako želez. Takže já si myslím, že normálně třeba útrata na Oktoberfestu na random vyjde ti tak třeba na 8 tisíc. Což pro Němce, to je nic, že jo. Ty kozaté kundičky s lidíkama v šandách, to bych bral. Na nějaký otvírák, nevím, jestli je to můj otvírák, ale když asi stáhnu 7TV. To ano, ale tam je skoro o ten zážitok. No jasně, Oktoberfest už je tak severočně známá, že akce, že můžou dát takové ceny, no. No právě. Já asi je to možný, Dani, já vůbec nevím. Hele, nebudem tady už sedět, já jenom nabijím telefon, víš? Nenápadně, ale jdeme. Byl jsem dál v Německu a kafe na benzínce stál 2 kila, takže přitlač, bude to jít jak osmička. Topit v dnešní době. Jdeme, borci, nebudeme to zdržovat. Plán je takový, že... Já to zvím. Já si to zvedním sám, Jardo. Spali, ne, neřeší, už je pustili. Nevím, asi něco řešili, jestli něco neukradli, nebo nevím. Nebo se třeba po někom tali. Co já vím. Hej, poraďte fiktivní firmu nějakou. Disney.
Vstupy na Oktoberfest je od 3000 do 4,5. To se děláš srandu, ne, Láďo? 4,5 tisíce za Oktoberfest, tak to v životě tam nejedu. 200 euro za vstup. Fiktivní znamená, že to ještě neexistuje. Nevím. Korun za pivo. Teď říkám, že to radši během každý rok obíže slavnosti piva čerstvu. Ale ne, Satoši, já vím, že tam jde o zážitek, ale aby si tam nechal utratu 10-15 tisíc za jeden den, jenom kvůli tomu, že jsi na Oktoberfestu, tyjo, to nevím, no. To je fakt pro ty zbohatlíky, si myslím. Jako Němcům to nic neudělá, vy, ta cena. No to ne. To máš na hlavě. Ano, křivej kostel je v Ústí. Čau, týbe. Už jste psali, že bych mohl jít nikam dovnitř do restaurace. Nemůžu, já jsem špinavý celý. Maj, Možíř a Předlice. Jinak zítra v Ústí svátek seniorů 2022, bohatý dopravní program, kapela Oli, Jitka Zelenková, moderuje Zdeněk Luxele. Veškej Satoši, jako tím chceš naznačit, co jakože? Svátek seniorů. Tím jsi chtěl jako naznačit, co? Jakože tam mám i taky, jo. Tam budou sami důchodci. Kurve, chlebíčky, automaty, no. Krásná benzína. No, pamatuješ toho disco, jak jsi byl mezi důchodcema, ne? Jo, dobře. Já proti důchodcům nic nemám. Mě nevadí. Právě naopak, důchodci jsou strašně přátelský. To lidi kolem 40-50 jsou nepříjemný. Když je člověk, který mu je kolem 60+, 70, tak už je přátelský. No, záleží, dětkové jsou taky nepříjemný. Bude se tam hrát závodně bingo. Holešovický Oktoberfest. Milo, ty moc dobře víš, že já 23. jedu na Moravu, co to je za otázku? Čau, Lás Mohikáne. A 21. Jak tam vejš, jsem to říkal několikrát, že 23. Já začíná pršet. Jsem říkal několikrát, že 23. 9. jedu na Moravu. 21.9. 21.9. Je grilování. A Pepela Pesního není. Teď jsem tam koukal. Se pamatuju. No vidíš.
21.9. mám grilování, už mám program. 22. je surprise stream. Jo. Jiričku, jak ty můžeš něco vidět, jsi měl bán a nebyl jsi tady celý měsíc. No, v pepel. Říkal jsi to dneska. Ale nevíš, co jsem říkal. Pepel a pesíno není. Jsou tam číšíci a nemají komu servírovat. Takže tam taky nejdeme, chci tam být jedinej. Vidíš to? Nevíš, Eričku. Ještě to ne. No. Jo, má super, no, Unban. Včera mi vypisoval na Instagramu. Klasicky. Nejsem o něj, já jsem tam koukal. No, nepíšu, dostaneš blokaci. GG. No, není, no. Jsi však grinder, protože otravuješ, spamuješ, ať má pršet. To je přeháňka, tu předpokládám, že? Ukáž masy. Skvělá, že ta maska je malá, no. Hodinu bude pršet. To je píčovina, tyhle. Je od Větnamců za 50 korun, oni ví, že Větnamci prodávají sami blbosti. Ty vůle, to se rozpršilo. Radši ne, oni by si to lidi mohli nějak říct, že jsem nějaký to strašidlo. Prosím tě, vůbec to neřeš, ať si Jiriček myslí, co chce, nikdo ho nenahlásil, dostal ban za to, že urážel Slováky. To je tak jediná věc, to tomu měl ban. Kdyby se choval slušně a nikoho neurážel, tak ban nemá. Takže tak. Jo. Hotová věc. První ban si dostal, že si urážel Slováky. Druhý ban si dostal, že si obcházel ban. Co na to víc chceš? Kdybych já obcházel ban na Twitchi, tak nemůžu streamovat nikdy už. A proč to řešíš? No tak... Tady každého obviňuješ, že tě udal. Mers má permu. Myslím, nevím. Nic jsem osoba nenapsal, ale jo, furt si tady někdy vrátíš a píšeš celý do chatu. Já vím, že jsme mokrý ládíku, no. Začíná extrémně pršet. Ve zkratce, kdyby si neurážel Slováky, nemáš ban. A to je realita. Já vím, Jardo, podívej se, tady taky začalo. Máš kapuču. Merz byl dobrý, ale dostal taky ban za to, no, za Slováky. Nevím, no, tak si tak buď si to Jiričku vymyslel a jsi lhář v tom případě, anebo jsi mi napsal pravdu a říkám, jak to je.
protože mě si napsal na Instagramu, že máš ban za to, že si urážel Slováky na 14 dní a po druhý zor dostal za to, že si obcházel ban, tak jsi to napsal přece. Jo. U nás taky včuje celý den ani psům. Nechtělo ven. Zase Ruda bude nasraný, už to vidím. Na benzínu, jdu si koupit kafe asi. Jo, potěšil, já jsem rád, ale určitě bude nasranej kvůli tomu dešti zase. A nevím, bydlet na ulici s tím, že prší kámo a musí furt sušit věci, to asi je hell, no. Ty, Tome. Já jsem se za první utřít. Ale tady se jino Jarda nehrotí. A já, můj stream není ohrocený, na to vůbec zapomeňte, dostanete blokaci a hotovo. Já na to nemám náladu, neserte mě, borci. Čau, Pankyris. Uplat sadku, nebo tě přijdu rozsekat. Týmo, čůvko Tome, ty jsi se ani včera nepřeplatil vlastní sáb, co to má znamenat? Kung fu. Ty, kung fu. Počkej. Je kung fu. Já vás utřu, ale já nevím, já nemám kapesníček teď u sebe. No, není tam číža, nie. Jak vás mám ale utřít? Čau, Zentere. Jo, protože se máte mokrou čočku. Hele, okamžitě se začnete chovat, nebo tady bude striktní diktatura v tom chatu, v Robloxu, až jdu domů. Naseru se a bude to lítat. A hotovo, nebudu si říct mazlit už. Na tom streamu se nemazlíme. Jo, já tady chci klid. Píču, jo. Tome, ty mě znáš. Až se naseru, tak to bude lítat. Jo, určitě, ano. Pastej. Vidíš, taky jsem teď dostal z prdé, za to, že tady streamuji. Vidíš, každý má, teď ti to řeknu, vidíš? Každý jsou pravidla prostě, a já tady mám pravidla, které nechci řešit píčoviny. Soukromé informace si pište do soukromých zpráv, od toho existují soukromé zprávy. Tady to nikoho nezajímá a už mi tuple mě ne. Už jsem si to pivo chtěl vzít do bádlu, takzvaně ukradného v Robloxu. No, udělá se to jinak, Jardo, prostě, jo? Já tady chci mít klid, občitu, bavit se normálně s lidmi, řešit píčovinu furt. Už taky mi přetekla trpělivost.
takhle tou kartou. Tak jestli všechno je to 52. Díky. Naschle. Teď jsem se vrátil do školy totálně v piči. Ne, vy poslouchejte. Vidíš, i na mě platí pravidla. Když mi Maska řekne, ať tu kameru okamžitě uklidím, tak ji musím uklidit. Nemůžu si dělat, co chci. A to jsem na benzíně, kterou mi to vlastní. A to je ten kanál vlastním já, takže já tady chci mít taky svý pravidla a chci tady klid. Jo? Píčoviny si pište do soukromých zpráv, od toho ty soukromé zprávy existují. Pivo jsem si koupil. Měl jsem si to masku nasadit. Taky máš otočit. No teď tu byl klid, že jo, ale já to vidím. Byl no. Tady se okamžitě uklidněte. Děkuju. Však kdybys přišel s maskou, tak ti žádné pravidlo dávat nebude. Nebude, no, ta rovno zavolá fízly. Rušivý element dostal unban. No promiň, Mílo, tak koho nebudeme nazývat. Ale... Zkrátka, když tady nebyl v chatu, tak tady byl větší klid teda, jo. Proč jsi toxic? Když tady nebyl Eriku, tak tady byl velký klid. No, velký ne, ale byl tady větší klid. A to je realita. Rušivý element. Tak abych to nenazýval, to je strašně sprostý, ale normálně prostě. No přesně, nehrojte se. Jak sprostý. No Mílo, zkrátka měsíc tady byl klid. Taky tady byly hroty v chatu, ale ne takový jídlo zase. Já nejsem streamer to, abyste řešili jiný lidi. Ještě, že jim dostal unban a tak. Prostě se to zablokuje a hotovo. A tady chci klid v chatu. Brikule, OK, ale všechno v klidu. Čau, divočáčku. Tak jsem s tou radou. Proč jsem toxik? Toxik nejsem, ale už něco taky mi leze na hlavu, borci. Pak se dívíte, že vám dej off, protože já tím přemýšlím. Tak jaké bude téma na dnešní seriózní večer? No, Ivo nám rozváží jazyk, se to šije, uvidíme. Ale domů určitě asi stříma nepůjdeme normálně na balkónek. Přemýšlím, uvidíme, klasika, že jo. Já jsem Karolino Reaper. Ve třídě na základní škole je taky vždy nějaký jediné, co furt vyrušuje a je to rušivý element. No to není nic prostýho. No přesně takhle bych to nazval, Ikarusy, přesně takhle bych to nazval. A mi to je docela nepříjemný, upřímně, jo? Je mi to tady velice nepříjemný a nechci to tady. Haniška mi napsala na Instagram. Já jsem nevěřil, že to je real ženská, jsem si myslel, že to je fake. Jaký Milan, že mi píše. Balkon vynáší dobře, já bych ho dal. A vy furt řešíte peníze, protože ostatní se toho chytnou. Počkej, jak to myslíš, se toší, co jsi to psal? Jak chytnou? Teď jsem to nepochopil. Tak mu nejde jeden tichý bán a je klid zase. No, hele, já asi to tak nakonec budu muset udělat, kdybyste všichni poslouchali Bulhara, ruský pop rock, tak je klídek a pohodička. Jak pobavím? Já tady chci mít prostě klid, a ne že klid, já tady taky chci mít toxic, ne toxic, ale prostě normální chat, vtipnej normální chat, Drikula, tady to, ale ne abyste řešil furt někdo druhej, rozumíš? Nechci, já to tady chci mít klid. Teď tady ten měsíc jakž takž klid byl.
Soukromí zprávy si píšte do soukromých zpráv, o toho ty soukromé zprávy existují. Děkuju. Takhle to zaklepnu jak u soudu a hotová věc. Už se o tom bavit nechci. Malý péro je přirozený. Já třeba nemám malý péro. Všichni rušivý elementy jsou pryč ze streamu. Tak, správně. Máš. Já mám malý koule, ale péro mám velký. Co je na ban? Nic. Zkrátka tady chci mít za vzkonaj kryt, nechci nikoho banovat zbytečně. Proč bych to dělal? Já nemám důvod nikoho banovat. Ani to dělám nerad, mě to nějak netěší, že nikoho banuju. Ale když prostě ty lidi přijdou na nervy, tak už je tady nechci, rozumíš prostě. Já tady si mít klid tom chatu. A pokud to nerespektujou, nechápou to, tak dostanou ban, já tady nechci. No. Víš, že naprosto většina mužů má péro okolo 60-30 cm. Je to, no, záleží, Satoši. Ale v Česku je průměr 15 cm, což si myslím, že je docela rost. Takže já si myslím, že Češi by se neměli stydit za svůj přirození, protože 15 cm je průměr a to je docela rost. Víš, že, víš, co jsi myslel, že jak jsem tě napsal na Instagram? Že nebudu to zbyl ty? Měl bys mě varovat, než vypustíš takovýho ducha. To byl ticháček. Oslíku, kdybych to byl já, byl bys tuhej. Hula Jirka, tedy se ouna linda noche. Zimě to je do minusu, no záleží. Ale máš, možná máš pravdu, no. Já třeba kdyby byla zima, tak si radši trenky nevezmu, protože by tam stejně zašlo vidět. Po 8 dvanáctkách mám průměr tak 500 centiáků. Ilone, vůbec nevím, co v té zprávě bylo napsané španělsky. O mém průměru se bavit nebudu. Radši slipy, že? A děkuji 150 Kč, Ilone, ale nevím, co to mělo znamenat, ta španěština. Kulky, veliký hrášku. To se teď řeší, kurva. Já jsem si nasadil sluchátka. Péro se tady řeší, průměr velikosti na celém světě, víš? Tak jsem říkal, že průměru v Česku máš 15 centiáků. Nevím jak obvod, ale jako délku. Průměr, no průměr... máš průměr tak 500 lidí na streamu. No. A teď ne, ale záleží. Slipy, péra, hovna. Se ptala na průměr diváků, Jiří. A to se vykašlej. Důležitá je hmotnost žaludu. Co to znamenalo v té španělštině, Ilone? Já bych to zopakoval, ale co ještě nějak rasisticky. Něco jako dobrý večer, jo, takhle. Já to radši, já nemůžu číst cizí jazyk, protože to může být něco, co je rozporu s pravidly. A děkuju. 15 kilo, Jirko, jaký jsou plány? No nic, my půjdeme pomaličku, městem projdeme. Žižkovský bary. A co tam je ale v těch žižkovských barech? Jsou tam nějaký brikule? Tam asi budou brikule, že? Nějaký chlapi, co chlastají klasicky. Jo, coury tam jsou. Coury a ulice. Ráno modrá skalice. Šupe se modrá skalice, vlastně, ano, to se říká. Ujedem někdy v noci na hřbitov. Já nechci streamat ze hřbitova, to je proti to. Víš, to je taký zneuctění, no prostě. Průměr máš za tenhle měsíc... Jo, tak to je dobrý. Já vím, že by to droplo, no, ale to je dobrý. Ale na obchlastu, na to, že nechodím vařit do lesa, tak je to dobrý. Ještě tu lidi strávili 85 tisíc, to je dost.
Jo, tak to byly moje výstřely, páč, chtěli ukradnout cigáni. Ale výstřely prej byly slyšet i na strojní v Ostravě. Já nevím, no, já bych radši teda tam nelezl, jo. Ono to je docela jako nebezpečný občas. Chodit jako do tady těch míst. Na Strolní je přece hell, ne? Ten bar, nebo striptease bar, hell. Do hellu se říká, že tam jdeš. Je to pravda? Jo jo, a Roxana ještě. Ale prý v tom hellu jsou strašně starší ženský. Když máš bouchačku něco v žíte, tak je ti to jedno. No, slyšel jsem dneska Davsoné toho Rudu, že mi taky, taky chtěl vzít bouchačku na hranice v té době. Já ne, já bych tady ty zbraně radši nenosil u sebe. Někoho můžeš ohrozit, někoho třeba to za to vůbec nemůže pro boxu. Pokud to obdivovat policii České republiky, tak helu jsou mladší barmanky než soury. Nevím, já jsem o tom nové neslyšel, že tam je nějaký hel a že tam jsou starší ty striptýzky, no. Teleskop. Hele, jak jsem říkal, já radši spolehám policii České republiky, tady všechno vždycky vyřeší. Ondřej, buď chábr, chodí se. Jsem na káry, ale když tě chtějí obrát, tak policie to nestíhá. Ale stíhá. Ale musíš to udat, co nejdřív. Čau, korby. Ne, jsem toho svědkem. No samozřejmě, že se může stát, že třeba policie může být občas mimo, ale málo kdy. Nestíhají. Policie se objeví, ale až když je po všem. Je dobrý se aktivně bránit, když to probíhá, rozumíš, to si sám. Ano, tak logicky. Ano, samozřejmě. Ale ne zase hned, že jo, ne hned zase ganom. Ne, to je vlak nákladní. Jo, dobrý. No však jasně Davsone, já ti rozumím, ale nevím, no. A co třeba nějaký bojový sport, to je podle mě lepší třeba box nebo tak, že jo, si myslím, když ovládáš. Co? Změňte téma, budu produkt. Já bych myslel taky nechtěl, radši bojový umění, třeba telesko, proti se. No, přesně. Taky lepší podle mě je třeba umět Muay Thai nebo tak, že jo, thajský box. A proto já nikdy nikoho neseru, protože nevíš, že si ten člověk třeba něco umí. Nemůžu, mám proraženou pod očinovou kost, co bych si dělal na mém místě. Jo takhle, tak to je něco jiného, no. Když na tebe vytáhne lidi kudlu, tak ti box nepomůže. No Tome, ale existují nějaké bojové umění, kde třeba se bráníš i proti kudle, že jo? Stal si někdy jipínak? Ne, jako přímo jako KO stav ne, ani nevím jaký to je. Borci už stejně zažili KO stav, jak to fuj, jak to je prostě. Že z ničeho nic prostě seš v komatu. Já třeba jsem to nikdy nezažil. GTAčku. No jasný no, Ilone. Pobožko voce, ale já nevím, jsem pochlastu, já jsem třeba potom, když se pereš, víš? A to ti dá třeba prostě na spánek.
Ty to mě dostaneš na Grobloxu. Kung fu, ukážu ti. Probereš se a nic nepamatuješ, takže prostě ti to vypne. Že prostě jezdí čeho nic spíš, jo? To je přehnaný. A funguje to takhle třeba i v kleci. V oktagonu a tak. A jak to, že tam ty kluci třeba dostanou KO a hned se proberou? Můžete tady to vysvětlit? To znamená třeba TKO v oktagonu. A proč se ten týpek hned po minutě probere? Jak kdybyš omdlíval, tak jsem zvyklý dostávat. Já dostal jednou takovou pecku od vyhazovače přímo na rypák, kdy jsem se probral až na zemi o pár vteřin později. Mezi tou ránou a zemí byla jen tma, jak když spíš. Ono záleží. TKO trnavské klobásky. Já jsem to naštěstí takovou pecku se mě nedostal teda, no. Když už nemůže zápasit, je TKO, ale není vyplej. TKO je ukončen rozhodčí. KO je vypínák. Dobře. Ale proč, když třeba dostane teda KO, že jo? Kleci nebo v boxu, tak proč se ten týpek třeba po minutě hned probere? Neměl by třeba tam ležet hodinu? Technical knockout. Já spal jenom 26 hodin, ani mě nikdo nemusel zbít. Mikrospánek. Ne, i normálně se probereš celkem rychle. Na mě vyhazovači vyjíbali, i když nejsem ranař, jen proto, že jsem měl ruce od krve, jak si jim, prosím, tak se mi, jestli je můžu umýt. Dají mu učuchnout kusok čpavku, možná mu dají učuchnout čpavku. Aha, čpavek, kdyby se neprobrali, a jo, to je pravda, no. Ty je ten nebezpečný, ty sporty. Pochlastu si díl ve tmě. Takže ty seš opilej, dílere, a jindo ti dá prostě přijímák na bradu třeba, tak seš díl vyplej, jo? Ty jo. Doslaj futra uhnou ramena jak jeřáby. To slyším poprvý, ramena jak jeřáby. Ne, alkohol tě pošle do tmy. To nechápu. Třicet pět bitek mám za sebou. Za celý život jsem prohrál jenom 4x. No. Já nejsem třeba rváč, já se neumím prát. Kdyby někdo třeba mě chtěl vyzvat na pěstní souboj, tak bych to odmítl. Já jsem takový zase, že třeba bych ukopil radši pivo, ať mě nechá bej. Já se prát neumím. A kdyby třeba byl nějaký konflikt v baru, tak bych šel na záchod a čekal bych, aby to skončilo. Pak bych vylezl a dělal bych, že nic. Úder na hlavu, je, že jsi se spodní čelist natolik silný, že mu způsobí otřes mozku, důsledku toho ztrácí orientaci a nemůže se udržet na nohou. Ty kokos. Takže jsem... A tak samozřejmě, tak jako obhajovat holku, tak to je něco jiného. A kdyby třeba byla nějaká bitka někde, jo, tak já bych se do toho nezapojoval. A to není, že třeba prostě jsem srábek. Ale to je tak, že já nechci dostat, jo, nechci fasovat zbytečně. Jo, já bych radši, aby byli lidi míru, jo, aby si dali míru, dýmku míru, aby se uklidnili, vyčilovali si cicíčky a zbytečně se nervali. Ať si dají panáka na usmíření a jsou v klidu. Ale proč by, ale poplape, většinou lidi se perou a konopilí, protože vlastně kvůli píčovině. Pak se ráno probudíš a řekneš, máš všude modřiny a řekneš, proč se spral. Na takhle je rypák a vlastně pak zjistíš, že to byla největší píčovina prostě. No jo, tak, ale pozor, Davsone, v klubi máš jenom jedny, já bych se moc nepral, protože přece jenom je to tělo a to tělo taky musí regenerovat a odpočívat. Pak budeš mít zničený klouby, jo, a v 60 budeš mrzák.
pak jsou dementi, kteří se baví tím, že se mlátí a vyhledávají důvody, proč se prát. No a tady těm lidem právě já se vyhýbám. Cigára jsem tady dostal, i Poláka, i Čecha, klouby mám OK. Mrzák může být i po jednom KO. Ale, no, dobře, ale tohle to není podle mě styl hraní se prát, nevím, no. Jako ve středověku možná bych to pochopil, jo. Když se tam lidi, gladiátoři v Koloseu někde mlátili obuškama v Robloxu, ale v dnešní době. A to byla cihlová zeď se spárama. No. Nevím. Jak říkám, nejsem srábek, ale jako fyzickým konfliktu se radši vyhýbám. V dnešní době se mlátí v kleci, no. Hele, ale Tome, na jednu stranu. V dnešní době vlastně máš možnost se jít prát do klece. Hele, do Clash of the Stars berou každýho ňoumu. Jo, takže lidi, co se chtějí prostě prát, tak stačí zavolat do Clash of the Stars, že tam chceš jít a můžeš se tam jít prát. A dokonce máš bonus, máš tam i milion diváků, co tě sledujou. Vypadně udeřit a můžeš ho zabít, no, jasně no, přesně tak, Sergio. Proto tady to nepodporuju, násilí. A vidíš to, borci. Lidi, co se chtějí prát, můžou jít do kleše. Mají tam diváky, dostanou přízeň od diváků, prachy dostanou a ještě budou influenceři. Budou známi na internetu. No tak co? Lepší než jde se porvat jinde tamhle u hospody nebo jinde na benzíně. Přesně, Čerdio, je to tak, proto chodím s ním na zeď. Čau Tomáši. Ňoumu, to jsem neslyšela už léta. No, je to pravda, ale když jsem viděl ty kluky, co tam jsou, tak ty kluci, tak kromě Grznára a Bejera, tam jsou s ní všichni ňoumové. K čemu je to bojové umění, když máš pistol? V Robloxu. Tohle debata na hovno. Úplně mě nasírá, že jsou taky demeči, co se perou bezdůvodně. Jenže v očích každého, kdo má aspoň 100. IQ, tak chci za kokota. Já vím, knovené. Já jsem četl ty komentáře na Clash of the Stars, tam lidi píšou, že to je hanobení normálního zápasení, že by se na to měli vysrat, jo, že lidi, co tam chodí, tak akorát uráží vlastně ten sport jako takovej, že jo, oktagon a tak, nevím, no. Málo kdo si začne se začít a začne slabší, je to tak, na tom je založený, že ty organizátoři vyhřejí lobotomy k tomu, aby mě zarobili cash, ale že to zajímavé bych se to šivit, ale procházím to. Si někdo myslí, že tyhle influenceři a lidi, co sledují, mají mozek? No oni se třeba na to podívají novené, ale jen tak proto, ze srandy, rozumíš, prostě z prdele, no. Prostě ze srandy. Jediný zábavný element je tam Bear a jeho brikule. Jo, Groznar a Bear, no. To bude zajímavý, podle mě. Holakis. Já ty holky moc nesleduju. Mě zajímá spíš ten Bear a Groznar, na to se taky podívám asi, no. Spíš určitě. Protože to vlastně bude rivalita, že jo. Oni se nemají rádi s Groznarem. Každýho chlapa je chlap. Izomandias, aby to nebylo na 2 minuty, Bejr s Grznárem. No uvidíme, Satoshi. Ale třeba například nechápu, proč tam, je tady i dámek, ty víš, jak se jmenuje ten kluk z TikToku. Proč tam dali takový ty dva kluky, co jsou jednoduchý. Jo. Jak tam zpíval toho Jožina z Bažina, vůbec nechápu, proč tam tyhle ty lidi jsou. Vůbec se nechápu. Proč se takovýhle lidi jdou rvát? Matouš Kaluba. Proč se ty lidi jdou rvát prát? Proč bizár? A všechny to napříště, děti to strašný. Náhrada za Kirla. Já rozumím, co to šel, ty to už prostě nemá pak s tím sportem nic společného, rozumíš?
to ti ostatní. Tohle se s tím druhým byli normální, jo. Nebyli taky vy. No, je to pravda, jo. Budu s vám maturitu. No, může být maturitu, jako já jsem právě proto, že mám maturitu. To nemá se sportem nic společného. Hele, jak říkám, já jsem viděl komentáře, jo, co tam lidi psali, že akorát hanobí ten sport, jo, MMA a takovýhle věci, že to prostě ten Clash of the Stars, prostě ten sport akorát, že pak tam mi to psal, pak normální člověk, co třeba vlastně ty sporty nesleduje, to uvidí na internetu, uvidí Clash of the Stars a uvidí klec a řekne si, jo, tak takhle vypadá to MMA, to je dobrý bizár, no. Tak to už víme, jak asi vypadá. Víš co, nějaký člověk, který se tam vůbec nerozumí, nějaký starý dědek třeba, co vůbec na MMA nekouká. A podívá se náhodě na TikTok a uvidí tam Clash of the Stars, jak se mlátí v kleci a řekne si, jo, tak tohle to je ten oktagon MMA, tak to je dobrý, no. A to je právě ono. Dělá TikTok. Jo, Tomíku, ty by se zdivil, kolik tam je důchodců na TikToku. Ty by se zdivil. Přijde mi, že český TikTok, nevím jak zahraničí, ale přijde mi, že český TikTok se pomaličku začíná měnit na Facebook kategorii, to znamená boomři, co nejvíc dospělých a starších lidí. No dobře, ale i tak, Sandro, je to prostě hanobení toho sportu nebo takovýho, nemyslíš? Jaký na to máš názor ty? Začíná to tak být. Když se podíváš na TikTok a 40-50 letý člověk, dobře, Satoši, promiň. Ale jsou tam jednou mají důchodci. A mají tam streamujou. Marcelo, no. A prostě TikTok se začíná měnit, nevím, no. Já na to koukám jako bizár, kvůli toho, že to bylo vytvořený. Já vím, jako, proto říkám, já jsem myslel, že to je netopíra, to je nějaká muška. Proto říkám, já nic proti tomu jako nemám, jenom, nevím, no. No, prostě proti tomu nic nemám, ale tak. Zlatý ICQ. Ta čelenka. To není čelenka, Blacku. To je maska. Vypadám si jak ten, jak Jim Carrey z té komedie Maska. jak to udělal? Je ti malá, no, protože to je pro děcka ta maska, no. Ty jsi na benzínce. Je malá, no. Jim Carrey byl v Praze v roce 2016. Vy jste neviděli tu komedii. To byla zvláky. To byla maska nebo placka? Maska ne, se to jmenuje ta komedie. Já mám tomu mrzku, co svítí ve tmě, říká mi, že sám se posral. To je ta hláška. Já jsem to dlouho neviděl. Jo, je to pěkný ta komedie, no. A první film Cameron Diaz. Ano, v Robloxu. Ty herečce bych podívat prostě u nohou. Jaký? Počkej, Cameron Diaz. Jak vypadá? Nehrála nahoru i v tom? Bezpírná prda, nebo jak tam hraje taky ten komediant americký. Hrála v castingu. Sport je poslední možností mimo válku. Pro vaše civilizace se dává lidem fyzické agresivitě. Sport je ve válce nejvyšší lidská činnost. Jen pro bezpečitelný výzkum.
Charlieho andílci. Hele, teď si nepamatuju, jak už vypadá, no. Bohužel, nevybavuju si obličej, vzhled. Soukromý pozvánky, nevím, co si po tím mám Davsone představit, soukromá pozvánka. Já jsem nevymazal video z Krušovic, ale jenom by tam dropl zakázaný slova na tom streamu, tak ho nemůžu vydat, víš. Kdyby mi někdo tam nedropl ty slova, tak to vydám. Je to furt krásná ženská, už bohužel starší, no. Já už se nebavu, jak vypadá ta herečka, tyjo, normálně. Design in California. Jenom ty a ostatní natáčení a podobně. A co budeme dělat, Axone? Jaký jako soukromý pozvání? Co s tím si myslíš? Něco na té Marie je třeba? Blondýna. Mary. Teď vůbec nevím, co myslíš, Vrpsi. Superbaba, nemáš třeba právo stlumit zvuk pro určité pasáže? Ne, nemám. Bohužel. Já už nemám ty sporuče, už tak půl roku. Kolik jsi měl nejvíc sedí na streamu? Pět tisíc, a to už je dlouho. To už je hodně dlouho. 5700. Morava 23.9. Les. Hrála ve filmu Maska s Jimem Carrey. A nehrála náhodou ještě ve filmu Vesmírná prda, taky komedie. No dobře, ale v té době i dávku byl koronavirus a lidi se nudili doma, že jo. Taky musíme vzít podklad toho, že byl koronavirus. To chce zopakovat ten stejný počet lidí jako předtím. Já už jsem to zažil, já jsem si splnil cíl, že jsem byl na druhém místě na Twitchi. Tam nehrála. Já mám narozky 31.9. asi dám nějaký brikule. Ne, měl jsem víc obklad, to určitě, já si to pamatuju. Já mám ještě jinde fotku, jinde mi to posílal, pak to skoro jsem měl nejvíc. Soukromé znamená osobní návštěvnost. Ale kde je Davskone? Ty jsi z Ostravy, ne? To je daleko. Já mám narozky 31.10. To není možný, borci, vy si vymýšlíte, že jo? Já si taky myslím, že jedičku tak nějak. Ještě v té době mi poslal Nixo, mi v té době posílal normálně zprávu v screen, kolik tam bylo lidí na to streamu. Nějak 5700. Nevím. A to je jedno, to už je dlouho. A co bylo se streamem? No, já jsem se prostě ožral v lese a dělal jsem největší brikule v lese, no. Ale tak v lese jsem nikoho neohrožoval kromě sebe, že jo. Už bohužel 52. 52 let? To je dobrý. Teprve ty chceš pravej chlap. Já jsem ještě oproti tobě mladý tucák. Plus natáčení nejsem u Prahy východní Říčany. Východ Říčany? Takže jsi poblíž Prahy. Andrewe, dobře, nebudu vám to brát. Já si tě najdem v Horonině, dám mi brikule. Ty jo, a co budeme dělat? To pro mě bude, ale upřímně, pro mě to bude velice... jak to vysvětlit? Pro mě to prostě bude zajímavý. Pít pivo. Záleží kam investovat sem pod vodou. Trolejbus, vluk jako tank. Jiří, chceš dát někdy srazy na sněžce? Uh,
A tam není signál, až se poplape. Čau, Ládíku. Přece do akcí Krušovic. Sněžku dávám denně, tam signál. Kde tak... Mě sice nejlepší řešit pod kapotou osobní. Luku, dám s tebou nějaký škopek. A to bude veliká čest pro mě. Veliká čest pít s pravým chlapem. LT na Sněžce, proč ne? Tým bomba spouští nejvyšší položení vysílače R. Nevěří tomu, Satoši. Voní tady auto nějaký, pěkně navoněný. Udělejte sraz v Bangkoku. Těším se. A já. Aha, i dámku. Takže teď popíráš vlastně, teď popíráš to, co jsi napsal. Ty tvrdíš, dobře, vy tvrdíte, že na Sněžce signál je. A já vám říkám, že není. A poslouchej, a proč ne? Já jsem byl na Ještědu a tam je taky vysílač a signál tam nebyl. Čau, bochníku. Podle operátora, no jasný, ale a na Ještědu taky ale signál nebyl. Je a ještě jdu a posílám se fotky. Není, Ilone, jsem to streamoval a páralo to. Signál na Ještědu je ale polský, u tu dva nemá signál, zbytek má. Já mám T-Mobile. To si vážím, kotičníku, děkuju. Ještěru není, z toho vyplývá, že na žádné kopci a setě není signál. Od roku 2016 LT, o přímo na vrcholu Sněžky. Dobře, takže teď mi tvrdíte, že já pojedu na Sněžku a tam bude signál, jo? Jirko, jdeme na Sněžku to zjistit, co ty na to? Pozor, ale vy nevíte, že Sněžka je ode mě tak 250 km. Já bych musel přes Mladou Boleslav. Aha. A? Měl bys si mít za mě, pokud jich říkáš, že ne, tak věřím. Já to vidím kvůli, že 2016 tam týmu bude postavil. To nevadí. Škoda, že něco tam market, jdeme do Petrova.